Tak začneme, tak já vás tady dneska vítám. Já se jmenuji Marta Lopatková, jsem z vietnamistiky a zabývám se vietnamskou menšinou a francouzskou Indočínou a primárně teda nějakými začátky nějakého jako intelektuálního rozvoje vlastně na začátku 20. století a jedním novinářem a intelektuálem Nguyen Van Vuyinem, o kterém se taky zmíním. A dneska se tedy budeme vlastně koukat na Vietnam, orientalismus a na to, jakým způsobem se vlastně měnil pohled na Vietnam v průběhu dějin v Československu. A taky na to, jak vlastně fungovala trošku francouzská Indočína a jestli je nebo není nějaký vietnamský Said a případně, nebo Fanon a případně proč vlastně třeba není. Jo? Samozřejmě, že my na všechny ty otázky neznáme jasné, nemáme nějaké jasné odpovědi, ale spíš to jsou takové naše předpoklady, protože vlastně tomu tématu se pro mě, nebo vlastně i možná z celkem nepochopitelných důvodů, příliš mnoho lidí nevěnuje. Vždycky se věnují ti autoři a vědci spíš nějakým dopadům kolonialismu a potom v rámci nějakých postkoloniálních studií, co se například dělo se školstvím a tak dále. Ale vlastně samotné reflexy kolonialismu vlastně u Vietnamců, s tím se vlastně často nesetkáváme. A dokonce se setkáváme i s tím, že třeba intelektuálové a lidé, kteří bojovali za nějakou vlastní vietnamskou autonomii a bojovali proti francouzskému koloniálnímu režimu, vlastně bývají kritizováni za to, že vlastně nějakým způsobem víc nezdůrazňují to, jaké to bylo žít v kolonialismu a že jim ta vlastní reflexe vlastně chybí, což je celkem zajímavé. K tomu nás právě přivedla ta myšlenka, když jsme si říkali, o čem budeme mluvit s Ondrou, protože ještě se mnou teda tady bude mluvit Ondřej Crhák, což je historik, který se věnuje právě taky Vietnamu a česko-vietnamským vztahům. Tak jsme si vlastně říkali, jakým způsobem to pojmout. Protože my ve Vietnamu vlastně žádné dílo, které by se nějakým způsobem vypořádávalo s kolonialismem a nějak třeba semi filozoficky o tom smýšlelo, prostě nemáme. Takže jsme to pojeli trošku jinak, doufám, že se vám ta přednáška bude líbit. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak se klidně možná ptejte i třeba v průběhu, ale určitě potom bude vlastně prostor pro diskuzi. Tak, začneme kolonialismem a Vietnamem. Jenom abychom si to trošku zařadili nebo zanesli do nějakého kontextu. Vietnam se vlastně od poloviny 19. století postupně stává součástí francouzského impéria s tím, že vzniká francouzská Indočína, vlastně francouzská Indočínská unie. Jejíž součástí byla kolonie Jižní Vietnam a potom protektoráty Střední Vietnam Annam, Severní Vietnam Tonkin plus Laos a Kambodža. Jo. Francouzi, stejně tak jako jiné země, ospravedlňovali vlastně pronikání do Indočíny nebo do Vietnamu a do těch oblastí nějakou civilizační misí s tím, že vlastně mají za úkol modernizovat, civilizovat vlastně ty národy, které jsou na nižším stupni vývoje. Ale samozřejmě byla to čistě zástěrka, vlastně, aby ten kolonismus byl vnímán nějak pozitivně. Samozřejmě, že zatím bylo něco úplně jiného, ale to jistě víte. V případě Vietnamu se Francouzi pokoušeli najít nějakou jižní cestu do Číny, ideálně přes Rudou řeku, což se nakonec nepovedlo a vlastně zůstali ve Vietnamu. Takže Vietnam primárně nebyl jejich hlavní cíl. Jinak Vietnam a teda celá francouzská Indočína, včetně teda Kambodži a Laosu, byla dokonce nejvýnosnější francouzskou državou. Takže opravdu vlastně nakonec se ta mise Francouzům skutečně vyplatila a získali poměrně velké bohatství. Když přijeli do Vietnamu, nebo on se to tenkrát nemělovalo Vietnam, ale vlastně do toho teda vietnamského císařství, království, tak Vietnam byla vlastně ta velice tradiční společnost s naprosto minimálními kontakty se Západem, dokonce císař Tu Duc, což byl jeden z posledních císařů dynastie Nguyen, dokonce vlastně měl takovou politiku totální izolace a vlastně vyhostil všechny, nebo pokoušel se vyhostit všechny misionáře a vlastně zamezit těm větším kontaktům se Západem a s jinými civilizacemi. Takže vlastně ta společnost byla opravdu velice uzavřená, byla velice tradiční s konfuciánským modelem správy země, správy státu,
s konfuciánským systémem vzdělávání. Dokonce v té době vlastně poslední dynastie Nguyen převzala čchinský čínský zákoník a toto období často bývá označováno právě jako období nejrigidnějšího konfucianismu během celé vietnamské historie. Takže opravdu ta země se hodně, hodně uzavřela v té poslední dynastii. Takže Francouzi vlastně přijeli do opravdu velice tradiční společnosti a velice uzavřené společnosti. To souvisí i s tím, že Francouzi hodně bojovali s tím si nějakým způsobem podmanit obyvatelstvo a vůbec se s nimi nějakým způsobem domluvit. Takže jaká vlastně byla politika Francie, aby teda si tu zemi nějakým způsobem podmanila? Když zjistili, že se v podstatě nemůžou s obyvatelstvem domluvit, takže prostě nejsou schopni nalézt nějakou společnou řeč, tak logickým krokem bylo vlastně odstranit ty původní elity, což znamená ty původní konfuciánské učence a úředníky, kteří vlastně fungovali v té státní správě, a nahradit je, vlastně odstranit celou tuhletu elitu a nahradit je nějakou elitou novou. A ta nová elita samozřejmě musela být nějakým způsobem vytvořena, takže to byl relativně běh na nějakou delší trať. A fungovalo to tak, že vlastně takhle, ty kroky nebyly všechny najednou jako nějaký set opatření, ale prostě byly postupné. Jako úplně zásadní se jeví používání latinizované formy vietnamštiny, takzvané Quoc Ngu, což je prostě latinka. Protože do té doby se ve Vietnamu psalo klasickou čínštinou a těch lidí, kteří uměli klasickou čínštinu, bylo velice málo. Byli to opravdu jenom ti konfuciánští učenci, kterých bylo velice málo. A v momentě, kdy se vlastně začala používat v Kočinčině, vlastně v té jediné kolonii v jižním Vietnamu, francouzština a později tedy i vlastně ta latinizovaná forma a i v těch ostatních protektorátech se začala používat ta latinizovaná forma, tak v podstatě najednou ta inteligence samozřejmě nějakým způsobem byla odstřižena. Tím začala samozřejmě potom postupem času vznikat nějaká modernější společnost a tak dále. S tím, že se začala používat ta latinka, tak samozřejmě došlo k velké reformě vzdělávacího systému. Takže tím vlastně potom dochází ke zrušení zase v určitém období, ke zrušení těch konfuciánských škol. Ty školy jsou nahrazené takzvaným franko-anamským systémem, což je celkem zajímavé oproti tomu, jakým způsobem to fungovalo v severní Africe, kde, jak jsme slyšeli minule, vlastně probíhala výuka jenom ve francouzštině. Zatímco ve Vietnamu tomu tak úplně nebylo. Jo? Ten franko-vietnamský systém prostě kombinuje tyhle dva systémy. Učí se v něm vietnamština, taky samozřejmě francouzština na různých úrovních v různé intenzitě a vyučuje se právě v té latinizované formě vietnamštiny, v té latince. Jo? Takže nám vlastně vzniká nová skupina lidí, která potom třeba je schopná vlastně číst materiály právě psané vietnamštinou ve vietnamštině, v té latince, což samozřejmě potom ti konfuciáni, kteří chápou tohleto, ten typ písma jako kolaborantský, vlastně číst nejsou schopní a v podstatě se naprosto potom dochází k tomu jejich odstřižení. Takže máme reformu školství, s tím potom samozřejmě teda jako vzniká celkem takhle ne velká masa lidí, to zase ne, ale vzniká mnohem větší skupina lidí, která je do určité míry nějakým způsobem vzdělaná a umí teda nějak francouzsky, často velice dobře francouzsky, a právě je schopná číst a psát v té latince. A dalším úplně zásadním nástrojem Francouzů byl rozvoj žurnalistiky a novinařiny ve Vietnamu. Přičemž vlastně původně ty noviny a ty časopisy vznikaly jako nástroj propagandy. A velice často vlastně nástrojem propagandy byly, protože samozřejmě ve Vietnamu byla velice přísná cenzura. Ale vietnamským intelektuálům se taky vlastně podařilo nějakým způsobem obrozovat vlastně vietnamský národ, například překládat vietnamské eposy do vietnamštiny, aby si je vlastně mohli přečíst i lidé, kteří neuměli klasickou čínštinu, protože veškerá literatura předtím byla psána ve velké míře, ve většině v klasické čínštině a potom v takzvaných jižních znacích, a to je taková hybridní forma, to se nemusíme vůbec bavit. Takže Francouzům se vlastně opravdu povedlo odstřihnout ty elity a vytvořit si nějakou úplně novou skupinu, vlastně skupinu lidí nebo nějaké nové generace, které už byly vzdělané vlastně v jiném vzdělávacím systému, uměli nějak francouzsky, ale zároveň vlastně uměli
uměli tu latinizovanou formu vietnamštiny, teda tu latinku, což samozřejmě potom jako pomohlo i rozvoji gramotnosti a tak dále. Důležité taky je, že vlastně Francie celou dobu hodně oscilovala mezi nějakou politikou asimilace a asociace. Samozřejmě ten režim byl přísný, ale byl přísný, různě přísný v různých obdobích. Takže ono to vlastně nebylo, prostě nebylo to vždycky, ta politika Francie nebyla vždycky jednostranná. A myslím si, že vlastně i nějakým způsobem se pokoušela spolupracovat částečně s Vietnamci, mimo jiné proto, protože jak jsme tady slyšeli na té minulé přednášce o vztahu centra a periferie, jo, severní Afrika a Francie jsou relativně blízko. Zatímco prostě Vietnam a v Paříž nebo a Francie jsou opravdu daleko. Takže dostat ten vztah toho centra a periferie je samozřejmě trošku jiný než například v té severní Africe. A zároveň taky dostat lidi do Francouze, tím myslím, do Indočíny, bylo prostě komplikovanější, bylo to nákladnější, bylo to obtížnější, prostě Vietnam je daleko, francouzská Indočína prostě byla daleko. Takže a zároveň taky probíhaly samozřejmě nejrůznější kampaně na to, aby Francouzi jezdili do Indočíny, zakládali tam rodiny a tak dále, ale pořád Francouzů v Indočíně bylo vlastně dost málo a často se jich nedostávalo. Takže například oproti tomu arabskému světu nebo oproti té severní Africe, vlastně ve Vietnamu na školách učili i vietnamští učitele, jo? Což tady tuším kolega minule říkal, že vlastně to neexistovalo a že v severní Africe učili vždy, v těch koloniích severní Afriky učili vždycky francouzští učitele. Ve Vietnamu to tak bylo taky, často učili Francouzi, ale prostě jich nebylo tolik, takže často potom učili na těch nižších stupních i vietnamští učitelé, na těch vyšších už primárně francouzští. Jo? Takže to vlastně je trošku ta ukázka, jak to ve Vietnamu vypadalo během francouzské Indočíny. A zároveň tady máme to, což trošičku souvisí potom s tím, jestli máme nebo nemáme nějakého Fanona nebo Saída. Jak se kdo stavěl vlastně ve Vietnamu? Teďka já se nebudu vůbec bavit o Laosu a Kambodži, ale primárně teda logicky o Vietnamu, vůči francouzské přítomnosti. Jo, protože my si potom ukážeme, že vlastně ten boj proti Francouzům byl velice intenzivní, ale v podstatě nám jenom dává nějaká východiska, jak z toho ven, ale nikdo se s tím jako vlastně nějak moc nevypořádává. Takže jak se kdo vlastně k tomu kolonialismu a Francii stavil? Z začátku samozřejmě, nebo dejme tomu, v prvních desetiletích, můžeme asi říct, byla taková skupina konfuciánských patriotů, která právě samozřejmě začínala být odstřihována, vlastně to je to ty vietnamské elity, které začínaly být odstřiženy od vlastně toho systému a ty v podstatě velice často odmítali úplně všechno, včetně prostě dlážděných chodníků a používání mýdla. Jedním z takových byl například Nguyen Dinh Chieu a viděli vlastně v tom francouzském, v té francouzské přítomnosti a v tom francouzském chování ve Vietnamu něco naprosto nepřirozeného, chápali to jako úplně obrácený tok dějin, popisovali to ve svých prostě lamentačních básních, jako to, že voda teče nahoru, místo to by tekla dolů a opravdu psali prostě zhrzené básně nešťastných konfuciánských učenců, kteří odjeli někam prostě do vesnice v deltě Mekongu nebo prostě ve středním Vietnamu. Primárně třeba v té deltě Mekongu, kde byla ta kolonie, ne ten protektorát, a psali ty lamentační básně nad tím, jak prostě svět nefunguje, jak je celý opačný. Jo. A v podstatě odmítali úplně všechno francouzské, samozřejmě odmítali tu latinizovanou formu vietnamštiny a tak dále, francouzštinu a tak. Potom se nám ale objevuje taková zajímavá skupina, kromě nějakých takových menších bojůvek, taková zajímavá skupina, a to jsou reformisté, kteří jsou primárně ovlivněni reformátory z Číny, ale také z Japonska, přes vlastně jejich díla, která se dostávala do Vietnamu, získávají nejrůznější prostě myšlenky a vůbec vlastně prostě reformistické myšlenky, jako například Lian Chichao nebo Han Youwei, právě z Číny. A ti vlastně bojují nějakým způsobem za národní povznesení, za národně nějaký osvobozenecký boj, ale ne v tom smyslu komunistické strany.
A mají samozřejmě různé cíle, různé metody. Jedním z takových je opravdu jeden z nejvýznamnějších a nejranějších vietnamských revolucionářů, se asi dá říct, je to Phan Boi Châu, který opravdu bojoval až téměř do konce svého života proti koloniální nadvládě. A on tedy ale chtěl navrátit monarchii a chtěl vlastně bojovat nějakou silou a otevřeným bojem proti Francouzům. Dokonce se během první světové války domluvil s Němci na zásilce nějakých zbraní a to potom bylo odhaleno, byl z toho velký průšvih. Nicméně on napsal spoustu různých takových traktátů spoustu různých traktátů a děl právě o tom, jakým způsobem se má Vietnam vypořádat s tou koloniální Francií. Ale zajímavé vlastně je, že on se zase opět nějak se prostě nezabývá tím, jak se cítí jako kolonizovaný. Primárně prostě hledá nějaké východisko a navrhuje nějaké řešení. Některé ty traktáty a spisy psal v klasické čínštině, což zase dokládá ten vliv prostě konfucianismu a toho klasického tradičního vzdělání. A potom už vlastně v dalším spisu, který se jmenuje Obroda nebo Moderní Vietnam, Obroda Vietnamu, Nový Vietnam, tak tam vlastně zdůrazňuje vzdělávání a zdůrazňuje používání té latinky. Takže vlastně i potom dochází k většímu přijímání té latinky a vlastně ještě k výraznějšímu používání. Jo. Zároveň jako vlastně vůbec ten za kolonialismus a za to, co se vlastně ve Vietnamu stalo, vidí neschopnost vietnamské monarchie se nějakým způsobem modernizovat, protože on byl naprosto fascinovaný potom Japonskem a modernizací. Dokonce za tím cílem potom poslal studenty do Japonska, aby se vlastně vzdělávali a chtěli vybudovat nějakou moderní zemi, jo? Ale teda monarchii. Dalším z nich byl takovým byl Fan Chu Chin, který právě je často terčem kritiky za to, že ve svých politických traktátech a nějakých sděleních právě nijak nereflektuje sám sebe v rámci toho kolonialismu, ale opět dává nabízí nějaká řešení. Jo? On samozřejmě, oni všichni bojují proti kolonialismu, vidí, že to je nějaký jako problém, ale vlastně prostě přináší akorát nějaké praktické rady nebo prostě přináší nějaké cíle a řešení těch situací, ale prostě nijak ten kolonialismus vlastně nereflektují. Jo? Mimochodem taková ještě zajímavost, že ten Phan Boi Châu, který právě byl jeden z těch prvních taky těch bojovníků za, dejme tomu, také ne národní osvobození, ale za modernizaci Vietnamu, tak na sklonku života napsal komentář ke knize Proměn. Jo? Což zase prostě to nám to ukazuje, jakým způsobem vlastně pořád ještě ta společnost fungovala. Jo? On sice bojoval za modernizaci Vietnamu a tak dále, ale potom prostě napsal v roce 25 komentář ke knize Proměn a prostě je to revolucionář konfucián svým způsobem pořád. Jo? A potom tam byla další taková skupina, která byla potom během vlastně, když zvítězil komunismus, celkem výrazně odsuzována a vlastně tito lidé došli k rehabilitaci až třeba v 80. a 90. letech. A to jsou lidé, kteří aktivně vlastně spolupracovali s Francouzi. To je například Nguyen Van Vinh, což byl takový prostě téměř polyglot, v podstatě geniální literát, novinář a překladatel, který se právě třeba zasloužil o to, že vyšly ty vietnamské eposy jako Kim Van Kieu, to je jedno, přeložené právě do té latinky. A to byl člověk, který spolupracoval s Francouzi, zároveň chápal vietnamskou společnost jako nemoderní, jako nějakou zaostalou, přičemž je nutné ji modernizovat a tak dále. To by se mu samozřejmě dalo vytknout, protože byl velice kritický, ale zároveň on obrovským způsobem přispěl třeba k vietnamské gramotnosti, k rozvoji vůbec žurnalistiky, k rozvoji literatury vietnamské, protože ta vlastně začala vznikat až pod vlivem té žurnalistiky. Jo. Tak to je taková věc, která si myslím, že je vlastně celkem dost zásadní, jo. Ale zase nijak se prostě vůči kolonialismu nevymezoval nějak sám sebe, jak on se cítí a nějaké dílo o tom v podstatě nemáme.
A teďka si vlastně přikročíme k tomu, proč tedy ve Vietnamu nemáme žádného sajída. Jo, my si myslíme, že za to může specifikum vietnamského prostředí. Přičemž, jak jsem říkala, ten primární cíl je, jak se zbavit Francouzů. Jo, a vlastně to je takový leitmotiv všech těch národně osvobozeneckých hnutí. Jo, buď to uděláme sami silou, nebo sami nějakou modernizací, nebo za pomoci nějaké externí síly. Jo. Ať jsou to ti reformátoři, nebo to je národní strana potom, nebo to je komunistická strana, tak všichni se soustředí na to, jakým způsobem se vlastně Francouzů a té koloniální nadvlády zbavit. Ale vlastně nikdo ty reflexe jako takové nám vlastně moc nepřináší. Zároveň po válce ve Vietnamu, kde třeba by dejme tomu, mohl být nějaký čas na tu reflexi, prostě čas není, protože Vietnam se dostává do intenzivních válečných konfliktů. První indočínské války, druhé indočínské války, potom vlastně v roce 79 vietnamsko-čínským pohraničním konfliktem. A ta země je tak zdevastovaná válečnými konflikty, že prostě je v podstatě na hranici totálního kolapsu. Takže tam vlastně vůbec není prostor pro to, jako něco takového psát. Zároveň už od 50. let, nebo od roku 48, máme naprosto jasný návod na to, co a jak se má psát, v jaké formě se má psát, že se mají prostě psát kratší formy, které třeba je možné číst i ve válce, ve válečných zonách, povzbudivé písně a tak dále. Takže máme tady nějaký jasný nástroj, co a jak dělat. A Francie je agresor, je to nástroj propagandy, je to prostě koloniální agresor, ale zároveň je to vlastně chápáno, ta francouzská přítomnost, jaká nějaká bezvýchodnost, prostě nezvratitelnost prostě k toku dějin. Jo? A potom po reformách dojmu, kdy se vlastně Vietnam otevírá, zároveň dochází k určitému uvolnění cenzury, což je rok 86, tak opět není vůbec prostor pro to vyrovnávat s nějakou koloniální zkušeností, protože ti lidé se primárně potřebují vyrovnat s tím traumatem války. No, takže najednou se prostě setkáváme s lidmi, kteří, když mohou něco psát otevřeně, tak to primárně je to trauma té války, která byla prostě nekonečná. Jo. Mimochodem takové zajímavé srovnání je Čína, Francie a USA, jakožto tři takový velcí agresoři. Velice často setkáme s tím, že se někdo ptá, jak vlastně vnímá, jak je možné, že ve Vietnamu běžně nosí lidi trička s americkou vlajkou, jo, třeba. A velice často setkáme s tím, že vám prostě někdo řekne, Američani tady byli nějakou dobu, my jsme vyhráli, fakt tady byla Francie 80-90 let, ale Čína tady byla 1000 let. Jo, protože Vietnam byl pod čínskou nadvládou po 1000 let, takže tam ten příměr je prostě celkem jasný. Já bych tady předala slovo Ondrovi, který právě bude pokračovat a pak se zase ještě k tomu vrátíme. Tak Ondro, prosím. Já tady děkuju Martě za slovo a já teďka navážu trošku jako na tu ideovou linku. My když jsme se vlastně s Martou domlouvali, vlastně, jak to teda bude vypadat ta naše přednáška, tak jsme jakoby chtěli trošku sklouznout tomu, aby se jako popsali ten proces, jak se jako vytvářel jako nějaký obraz Vietnamu tady, jak vznikalo jako nějaký trošku jako specifická jakoby forma toho orientalismu. A proto bychom vlastně měli začít nejdřív vlastně něčím, co já jsem tady nazval jako socialistický internacionalismus, že je to, souvisí to hlavně teda s tím, že ten obraz toho Vietnamu u nás začal budovat hlavně u nás tady jako po roce 48, hlavně v druhé polovině 20. století, takže to znamená studený války, zestupu komunismu. Takže bychom vlastně měli začít nějakým způsobem tím. Ten internacionalismus v komunismu a v socialismu, nebo jako obecně v té teorii, není vlastně nic novýho, akorát má jeden malý háček. Ten háček je v tom, že je určený vlastně primárně pro evropský proletariát. Když Marx vlastně psal vlastně tu svoji teorii, tak on vůbec vlastně nepočítal s tím, že by v tom třetím světě, nebo vlastně těch zemích třetího světa, jak je nazýváme dnes, existovalo něco jako dělnická třída, takže ho to vlastně vůbec, ale vůbec nezajímalo. Takže když pak po druhé vlastně světové válce nastal takový malý obrat vlastně ve vnímání toho třetího světa, zejména pak v 50. letech, já tady konkrétně uvádím roky 53-55, proč to tak je, tak já se k tomu dostanu později. Byl nutný vlastně ten internacionalismus trošku předefinovat.
Do té doby vlastně ten třetí svět byla jen taková jakoby pomůcka jako pro ideologii, hodně jako upozaděná. Ono to mělo svoje důvody. Jo. Vlastně tím, jak tu ideologii hodně dirigoval Sovětský svaz a v těch 30. letech ještě Kominterna a později jako se o to pokoušela Kominforma, tak to bylo spíš jako praktický. Ale ono zatím byly obrovský předsudky. Když je třeba Asie, tak jelikož vlastně Stalin měl obrovský vliv jako na chod těchto věcí, tak ty asijští komunisti byli velice upozaděni. Jo. Je to o tom, že o nich mluví jako o jeskyních komunistech, jo. Nevyvařilo se o nich moc hezky, byly tam nějaké rasové předsudky a vlastně těžiště jako jeho zájmu byla Evropa. Protože vlastně do té doby, než on teda zemřel a přišlo Chruščovovo období právě v tom zlomu v těch letech 53-55, tak do té doby vlastně ten zájem o ten třetí svět vůbec nebyl. Takže jako nebyla potřeba žádná jako ideologická definice jako, nebo nějaká nakonec jako doktrína o tom vlastně, jak teda fungovat s tím třetím světem. Když pak ten Stalin zemřel, tak už jako v tom roce 53 se začal objevovat první náznak jako trošku nový politiky vůči tomu mimo evropskému světu. A pak právě na tom 20. sjezdu KSSS, který začal jako destalinizační, už se jako mluví o podpoře právě těch národně osvobozeneckých hnutí, který tady zmiňovala kolegyně Lopatková. Tam ale vznikl právě ten problém, že ty hnutí vlastně jsou dost budovaný na principu jako nacionalismu nebo etnické příslušnosti, což se zase pořád jako tluče s tou socialistickou ideou, jo, jakoby tou nadhraniční, nadnárodní ideou. Takže oni se s tím vypořádávali tak, že z jednoho pohledu se mohlo zdát, že ty hnutí jsou pro ně vlastně primitivní. Jo? Jakože tam byl problém v tomhle rozporu, jo? Že klidně jako se někteří straničtí funkcionáři nebo vědci nebo nějaké vlastně elity jako těch komunistických režimů mohli jako nevalně výjima jako už jako dosavadní předsudku jako vyjadřovat o tom třetím světě i kvůli tomu, že neodpovídal této představě. Ono se nám to vlastně jako může zdát, jako že tehdy ta ideologie byla jen taková fasáda, ale v těch 50. a 60. letech je jako veliká pravděpodobnost, že ty lidi tomu ještě věřili. Jo, jako nebavíme se o 80. a 70. letech jako nějaký době stagnace, ale tady u těch stranických funkcionářů je vidět i z jejich jako archivních jako ego dokumentů, že nějaký ty ideje jako i pomoci tomu třetímu světu věřili. Ten socialistický internacionalismus, který teda měl teda podporovat ty národní osvobozenské hnutí, tak on samozřejmě užívá jako svého specifického jazyka, má jako svůj specifický diskurs, má svoje specifické instituce. Vlastně on je to takovej převrácený orientalismus, akorát jinak pojmenovaný. Jo, ono někde jako jsou to věci, které jsou samozřejmě sympatické, ať už se to jedná o nějakou jako solidaritu s válkou jako zkoušeným Vietnamem, nebo jako narážky jako na osvobození vlastně afrického obyvatelstva. Ale někdy pak jako i v tom vizuálu, jako je, což já jsem tady vybral pár takových jako hezkých obrázků, někdy v tom vizuálu je jako vidět jako pořád jako nějaký uvědomění si vlastní jako nadřazenosti nebo vlastně jako minimálně technické vyspělosti, která je ale hodněkrát během jakoby toho utváření toho obrazu a nějakého toho fungování těch států a nejenom států, ale i třeba intelektuálních a kulturních elit dává nám vlastně dost najevo. Jo, třeba jeden můj kolega mě přivedl jako na takovou krásnou věc, jako československá jako známková tvorba, a ta jako vizuálně v tomhle tom dost dokonalá, když se podíváte tady nahoru doprava na tu československou zámku jako o pomoci Africe, jak bílá ruka podává traktor té černé. Jo, jakože to je jenom takový příklad jako tohle vizuál, jak jsou to samozřejmě mraky, kdybyste se do toho chtěli dopustit jako téma ke zpracování, kdyby to byla úžasná mizerace hodně. Ale každopádně, abych s tím pokračoval, tak ono má pak i svoje specifické instituce, které třeba jsou jako na první pohled vypadají jako trošku jinak, jo? Tak třeba taková jako integrace v rámci RVHP vypadá jako prostě hospodářská součinnost a tak dále a tak dále, ale je to vlastně součástí jako nějakého toho internacionalismu a ale i právě prosazování těch vlastních mocenských zájmů. Tak já bych skočil o slide dál, tak, což nás vlastně přivádí k tomu, že vlastně
ty československo-větnamské vztahy. Tady probereme jen velice krátce, protože pak budeme mluvit vlastně o větnamské menšině tady, budeme mluvit o větnamistice, jakožto oboru, tak jenom jako pro přehled. Samozřejmě trošku to souvisí s tím, co jsem říkal před chvílí, že ty vlastně vzájemné styky se začaly budovat až jako po druhé světové válce, hlavně teda v těch 50. letech. Byl tam teda ten ideologický důvod, i ten mocenský důvod, jako ta z pohledu toho Sovětského svazu. Co jsem já zatím mohl vidět, nepublikované archivní dokumenty, tak hodně z těch stranických funkcionářů v té době, jako před vyhláštěním, jako před ukončením první indočínské války, jako nechtělo s tím Vietnamem nic mít, jednak jako kvůli dobrým vztahům jako s Francií, ale zároveň tam byly ty jako rasové a kulturní předsudky, když to takhle řeknu. Jo, takže oni vlastně se ty vztahy začaly rozvíjet až jako po tom obrovským, jako, já nevím, jestli se to dá nazvat vyloženě jako diskurzivním obratem jako v tom pohledu z toho Sovětského svazu. Takže ten rozvoj dostal až jako v 50. letech. Do té doby, jo, ten Vietnam a obecně Indočína byl tak jako trochu mimo jako hledáček jako Československa. My máme spíš takový zábavný jako příklady, když Tomáš Baťa jako se svým metodem oblítával svět, tak se zastavil v Indočíně a ve své knížce, kterou potom jako to napsal, tuto oblast vyloženě jako nedoporučoval jako pro podnikání a pro nějaký jako zájem. Jo. Takže vlastně to stálo mimo. Ono to mělo svoje důvody, jako nebylo to v tom, že by ten Vietnam jako byl tak jako pro něj jako zaostalej, ale spíše to, že Francouzi tam drželi jako strašně brutální celní politiku a drželi si spoustu monopolů, jo, takže vlastně pro ně jako podnikatele to nebylo moc zajímavý. Ale tak ty československo-větnamské vztahy, oni se nejdřív jako zakládali na té váleční obnově, pak na váleční pomoci. Československo v rámci jako toho východního bloku patřilo jako k prvním zemím, který ten Vietnam jako nezávisle uznali. Jo, ale bavíme se o Vietnamské jako demokratické republice po ženevských dohodách, jo, ne jako hned jako v roce 46, jo, nebo něco jako, že by hned uznali Ho Chi Minhovu vládu. Jo, to bylo jako velice problematické. No a co je vlastně zajímavé, tak jako když se trochu jako dostaneme za ten jako ideologický motiv toho internacionalismu a té pomoci tomu národní osvobozenskému boji, tak je vidět obrovský pragmatismus z obou stran. Jo, ze strany Československa je vlastně zájem jednak jako na dostat se na vietnamský trh, jo, nějakým způsobem si ho přivázat, co se dá dělat velice dobře přes tu pomoc. Jo, že vlastně, když vybudujete ve Vietnamu fabriku z československých strojů, tak samozřejmě jí musíte dodávat servis. Jo, musíte dodávat nějaké expertní řízení. Jo, můžete jako se v tom fungovat čistě cynicky a technokraticky. Jo, ale vytváříte nějakou trhovou, prostě tržní závislost vlastně na vás. Stejně tak, pak jako Československo mělo obrovský zájem na těžbě nerostů ve Vietnamu, jo, s tím, že jako je to tak vždycky, jako, že se ten socialistický stát jako vždycky tváří jako tom, že my teda těm místním pomůžeme s tou těžbou, ale budeme z toho mít jako nějaký profit. V případě Vietnamu se jednalo hlavně o antracit. Jo, a Československo v tomhle nebylo jediný, jo, tohle to byla naprosto běžná praxe jako v rámci jako těch států východního bloku. Jo. Sovětský svaz to dělal naprosto běžně, NDR taky. Jenom co je vlastně zajímavý pro nás je, tak obecně lze říci, že Československo vlastně v tomhletom tý aktivitě v tom třetím světě a i ve Vietnamu patřilo vlastně k těm aktivnějším. Jo. My jsme vlastně patřili na tu špičku jako toho východního bloku. Vlastně po boku jako těch Sovětů, kteří samozřejmě měli prim, protože měli obrovský hospodářství a měli jako neomezený rozpočet v podstatě, tak my a NDR jsme vlastně byli na špici. Tak a teď se posuneme teda dál vlastně k tomu důležitějšímu a to je vlastně budování toho obrazu Vietnamu u nás. Jo. My se vlastně musíme, když se uděláte ten obrázek, tak jako my se vlastně musíme říct, jak jsme se dostali z toho obrázku vlevo do toho obrázku vpravo. Jo. Vlastně před druhou světovou válkou, že tady bylo obrovský okouzlení Orientem, včetně Indočíny. Jo, bylo to daný jako nějakým přeshraničním transferem materiálu z Francie, že my jsme měli jako obrovský propojení ideový i fyzický jakoby s Francií, když to takhle řeknu. Jo, i ta odborná i neodborná veřejnost vlastně v zásadě jako tvořili takovou přeshraniční entitu. Takže vlastně my jsme tady přijímali jako spoustu věcí, které přicházely z té Francie a z toho západu. Protože vlastně střední Evropa se o tohle nějak jako nezajímala, jo? Vlastně naši nejbližší sousedi, teda výjima Německa, spíš si řešili svoje jako problémy. Tak
se samozřejmě, že jo, ten obraz již budoval jako hodně těch arabských krásek, to je pak na, potom na slajdu krásná fotografie, kterou tam dala Marta ještě. Jo, takže vlastně nějaký jako ideál, nějaký orientální krásy a vzdáleného, jo, ale zároveň prostě primitivního národa, který je teda sice jako tou kolonií, ale je vlastně kolonií našeho spojence. Jo, takže vlastně jako hrozně idealizovaný obraz, který se vlastně po roce vlastně 64 hrozně změnil. Jo. Změnil se vlastně během té druhé války ve Vietnamu. Jo, protože ta první válka byla docela dost jako pro český prostředí mimo. Ona ji hodně jako zastínila i vlastně válka v Koreji. Jo, že vlastně, když se člověk dělá analýzy tisku, tak samozřejmě jsou nějaké zprávy z Indočíny, ale primárně jako by vede ta Korea, jo? Jako tam byl ten hlavní zájem jako by toho celého bloku, jo? To tam to hrozně dedikoval ten sovětský zájem, tak to bylo jako jasný, že toto, ale i přesto občas se objevovaly i zprávy, které třeba ČTK, Československá tisková agentura, přebírala jako odjinud a snažila se to cpát nějakým způsobem sem do tisku, ale to je jako jen taková vedlejší zajímavost. Tak ten obraz se samozřejmě odvíjel od toho vlastně, co my vlastně jsme s tím Vietnamem dělali. Jo. Tak jednak, že jo, tak se odvíjel od té jako materiální podpory. A v rámci té materiální podpory a i té humanitární pomoci jsme se k tomu Vietnamu stavěli, nebo ten obraz byl budován tak, že ten Vietnam je jakoby náš jako menší a mladší bratr, když to takhle řeknu. I když ten stát je třeba mnohem větší než my, má mnohem víc obyvatel než mělo Československo, tak se k němu přistupovalo vlastně tím způsobem, jo? Vlastně jako k něčemu, jo? Jakože opravdu tomu mladšímu bráškovi, který ho prostě musíte vzít za tu ruku a provést ho tou válkou a tou poválečnou obnovou a ještě mu pomoct jako s tím bojem nejdřív proti opravdu tomu reálnému kolonialismu a pak proti tomu americkému imperialismu, když se já teda budu držet toho dobového jazyka. Ten posun v tom vnímání jakoby byl ještě podporovaný tím, jako těma činnostma, které se okolo toho navázaly. Tak jednak ten důraz na ten národně osvobozenecký boj, jo, to, což vlastně vedly i dobový média, jo, vlastně oni striktně třeba oddělovali opravdu jakoby tu frontu za osvobození jižního Vietnamu, kterou my známe jako Vietkong, od té severovietnamské vlády, jo, ta, co působila na jihu, aby bylo opravdu jasný, že se jedná o ten národně osvobozenecký boj. A zároveň se do toho jako protlačovala jako nějaká taková, jako, když to řeknu, jako humanitární sekce. Jo, že my se dělali prostě obrovské sbírky na pomoc jako bojujícímu Vietnamu, ale civilnímu obyvatelstvu. Jo? Jako dělali se sbírky na vybombardovanou Hanoi, jo? Na pomoc třeba jednotlivým institucím. Že jo? Dělali se sbírky třeba v jednotlivých jako JZD na pomoc jako vietnamským protějškům. Jo? Dělali se třeba, že ono z té první války v Indočíně se začalo třeba, že se přijímali váleční uprchlíci, že jsou ty notoricky známí pro nás jako chrastavské děti, jako ten první, jako by ta várka Vietnamců v Československu. A během té druhé války v Indočíně se samozřejmě pokračovalo. Ale jo, je to jako zajímavé, že ten režim vlastně tlačil jako tady ten obraz jako opravdu té pomoci, ale my jako už jsme narazili dneska na příklady, jako kdy i ta veřejnost československá to začala odmítat. Jo? Jako buď když přišla nějaká vnitřní krize, třeba během 70. let, nebo jako první půlky 70. let, tak jako, a nebo i v 60. letech, jako byly jako z pohledu jako toho režimu obrovský průšvih, že se třeba na prvomájových jako manifestacích jako objevil jako protivietnamský transparent, že proč by my jsme měli vlastně jako platit jako něčí válku někde daleko, jo, jako něčí jako osvětské boj, když jako sami nemáme, jo, jako to je jako hrozně tematizovaný a pak jako přenesený. Takže to jako je dost jako nikdy krát jako ten oficiální a neoficiální postoj. Samozřejmě, že my jsme v rámci jakoby té pomoci a co jako přispívalo i k tomu jako obrazu, přibírali i vietnamský studenty a studentky na české vysoké školy i střední školy. Tam to bylo hodně daný, že vietnamská strana měla jako zájem spíš o ty technické obory. Jo. Takže vlastně třeba, když bychom vlezli jako na filozofickou fakultu a jako do archivu UK, vlastně z těch studentů vietnamských na FF bylo hrozně málo. Jo. Zatímco třeba jako na ČVUT jich byly mraky, jo, nebo na nějakých středních jako technických školách jich bylo hodně. To se mu ale jako neslo svoje problémy. Jo. V Národním archivu je uložený vlastně svazek
tady těm zahraničním studentům obecně, který si nechal zpracovat státní bezpečnost a dělal si rozhovory s těma studentama. A tam je vidět právě ten rozpor mezi tím oficiálním a neoficiálním postojem, že ty studenti si často stěžují jako na nějaký český jako latentní rasismus, jo, nějakou xenofobii a jako třeba jako i ideový útoky vlastně na to, že vlastně jako de facto oni mluví jako o neporozumění jakoby ty jejich věci. No a tohle to je vlastně jako nějaký rámec, ve kterém se teda jako pak začala pohybovat ta naše vietnamská menšina, o který teda bude teď mluvit Marta, takže si to ještě posuneš pak na další slide. No, tak tady vlastně ještě příklad vlastně jakoby té idealizace toho Vietnamu, jakoby toho Anamu. Ani, jak říkala Marta, ani jedna z nich není vlastně Vietnamka. Jo. Je to prostě přebrání nějaký jako orientálního motivu do vizuality jako toho a vlastně takhle Vietnam jako tradiční vietnamský umění jako nevypadaly. Tak, to je, jestli chce Marta pak ještě něco doplnit tady k tomuhle. Já jsem k tomuhle tomu ne, jenomže vlastně ty knihy jsou obě dvě od francouzských autorů a byly přeložené teda do češtiny. A jsou to knihy z 20. 30. let. Pak tady ještě jsou další takovéhle knihy, která například jedna se jmenuje Dívky z Annamu, jo? Takže tam opravdu to okouzlení tou takovým tím klasickým prostě orientálním těmi představami prostě. Tady samozřejmě v Československu bylo jasně, tak jako bylo v celé Evropě. Já jsem jenom Ondro říkala, že jsem tu kapitolku o vietnamské menšině přesunula až na konec, protože to přišlo nějaký jako logičtější. Tak jenom jestli možná začneš tímhletím, já tam potom... Jasně, A nebo to můžu není, no, asi by to ne, bylo... není problém, jako není, když budeme, pojedeme takhle po tomhle, pojedeme ještě Právě. jakoby v tom intelektuální prostředí, tak na základě vlastně jako těch informací, co já jsem teďka tady říkal, tak jako se dostáváme k oboru, jako vietnamistice jako oboru, jo, jakožto součástí jako budování jako nějakého jako diskurzu nebo nějaký jako další instituce jako vytváření toho obrazu Vietnamu u nás. Vietnamistika jako obor je poměrně mladá, jo, ono a je malá, což jako vede k tomu, že ten obor je v podstatě taková jako transnacionální entita, já jsem to tady nazval fenoménem, jo, protože těch vietnamistů je prostě málo a oni spolu prostě komunikují napříč těma hranicema, napříč jako tehdy jako politickýma blokama, jo, státama a přenášeli si prostě jako nějaký jako svoje ideje a nějaký jako poznatky. Pro nás je vlastně strašně důležitá ta sovětská vietnamistika, protože my se v těchto věcech byli samozřejmě navázaní na ten Sovětský svaz. V tom Sovětském svazu rozvoj toho oboru začíná v průběhu 40. let, ale začíná jako velmi pomalu. Jo? Jako, jak jsem předtím zmiňoval, ten nezájem, jako ten třetí svět, tak Vietnam ještě k tomu stál v pozadí Číny, jo? Kde vlastně jako sovětská jako sinologie byla jako mnohem, mnohem napřed a byla mnohem větší. Jo? Tak tohle byl vždycky jako takový malý přílepek. A hlavní rozvoj pak přichází v těch 50. a 60. letech. Ten obor jako byl de facto jako ve vleku opravdu těch politických událostí, jo, že jako spousta těch sovětských vietnamistů sama mluvila jako o tom, že rozvoj jako oboru jako souvisí vlastně s rozvojem těch vzájemných vztahů, takže vlastně nárůst, jo, jako dejme tomu zájmu nebo jako přílivu jako nějakých i materiální podpory jako financí do toho oboru, přišel až v 50. a 60. letech. Ale jo, prostě pro ten stát, jo, nebo v té době je to nutné vnímat, že to je jako taková technokratická pomůcka. Jo. To není jako, že byste řekli, tak jako uděláme si velký rozvoj, jako nějaký vietnamistiky a budeme zkoumat prostě nějaký další jako orientalistický obory. Pro ně to bylo opravdu jako v tom, že oni potřebovali vychovat nějaký kádry, který budou schopni tlumočit, který budou schopni do toho Vietnamu jezdit. Jo. Což je prostě zase trošku návrat, když si vzpomenete na to, jak třeba vypadala orientalistika v 19. století. Bylo třeba za času Rudolfa Dvořáka, tak když on studoval v Lipsku, tak třeba on se setkal se spoustu lidma z Rakouska, který tam měli studovat, ale byli to státní úředníci, jo, prostě jako na výchovu, aby prostě oni mohli odjet třeba někam do těch kolonií nebo do toho třetího světa, tak ono to fungovalo vlastně dost podobně i v tom 20. století, v tom Sovětském svazu, se spoustou jako těch orientalistických oborů. Že ona byla primárně ta zaměřená na výchovu kádru. Což jako vlastně vedlo k tomu, že zpočátku šlo o to, že ten obor byl zaměřený hlavně jako na filologii, že se tam učil hlavně jazyk,
Jo, zkoumal se jazyk, bylo potřeba vytvořit nějakou transkripci do ruštiny, jo, třeba později. Je to vidět i třeba například u čínštiny, jo, že nejdřív jako vzniká třeba česká transkripce, ta sovětská, ruská, pardon, ruská transkripce a pak třeba vzniká postupem času česká. Jo, tak vlastně tady je to dost podobné. A až jako potom, jo, se k tomu začínají přilepovat další jakoby ty obory, jako je historie, anebo obecně jako nějaké jako, kulturní jako zaměření, jako je literatura a tak. Ještě co je zajímavé, tak ten zájem o tu historii, jako je jasný, tam to nějak jako i souvisí s tou politickou situací, jo, a obecně asi s oblibou jako studia dějin jako v dnešním Rusku a v tehdejším Sovětském svazu. Jo, jako to je čistě asi jako její záležitost. Co se týče pak jako nějakého institucionální zaštítění, tak tam to vycházelo nejdřív jako ze Sovětské akademie věd a postupně se to rozlizovalo na ty menší univerzity, tak hlavně na ty moskevské a pak jako tehdejší Leningradu a postupně se to dostalo i dál. Že dneska je těch vietnamistik v Rusku spousta. Nebo jakože je to pořád malý obor, ale jako jich víc rozhodně než jako třeba v celé jako středovýchodní Evropě. Tak, je to tak. Já jsem tady zvolila takovou fotku, kterou mám hrozně ráda, protože mi to přijde takový jako prostě Vietnamec s českým pivem v hospodě. Přijde mi to takový jako zajímavý, takovýhle fotek prostě Vietnamců v civilu vlastně z té doby moc nemáme. Máme teda fotky třeba samozřejmě lidí, kteří sami sebe fotili před Národním muzeem s motorkou a tak dále, ale tohle je prostě fotka, která nebyla pořízená Vietnamcem, ale tuším českou fotografkou a mě přijde taková jako příznačná. Jinak já vlastně navážu na to, co říkal Ondra ohledně té vietnamistiky. Naším cílem vlastně, proč jsme vůbec s tou vietnamistikou přišli a proč ji zmiňujeme, je přesně to, že například oproti sinologii, která samozřejmě taky potom se rozvinula později jako mnohem víc, ale vlastně nějaké bádání o Číně má v českých zemích, řekněme, velice, velice dlouhou, dlouhou tradici a historii. Zatímco bádání o Vietnamu ji prostě nemá. Není to samozřejmě případ teda jenom Československa, jak říkal Ondra, ta situace je podobná v Rusku. A úplně jak stejně vlastně jako v Rusku, tak ta česká vietnamistika prostě koresponduje s nějakým historickým vývojem, což je samozřejmě logické. Dá se říct, že vietnamistika teda byla otevřená, nejdřív byl otevřený kurz vietnamštiny v roce 59, v tom školním roce 59-60. A později vlastně, ten další rok potom vlastně byla otevřena vietnamština a vietnamistika jako obor v roce 61. A vlastně je zajímavé, že nám to celkem koresponduje vlastně s tou změnou toho diskurzu a s tou změnou vlastně vztahu i zájmu o Vietnam jako region. Takže vlastně najednou se nám otevře obor, který je vlastně úplně nový, úplně jedinečný, je jenom na filozofické fakultě. A primárně, stejně tak jako v Rusku, se zaměřuje na studium jazyka. Je to primárně lingvistický obor a samozřejmě na studium jazyka a těch kultur později, tedy literatury a dějin. Jo? Zajímavé i je, že ono těch ročníků vietnamistiky, protože se neotvírala každý rok, samozřejmě nebylo tolik. Nicméně těch lidí, kteří vietnamistiku absolvovali, zase nebylo až tak málo. Potom taky bylo jich, dejme tomu, třeba 20 dohromady, nebo 15, 20. Zároveň také existovali lidé, kteří studovali vietnamistiku v Rusku. A vlastně důležitým fenoménem, dejme tomu, je to, že samozřejmě, že tady existovalo nějaké tělo nějakých jako studií o Vietnamu. Ale když se podíváme na to, co vycházelo, tak to jsou primárně překlady teda z per absolventů a vietnamistů tehdejších. Tak to jsou primárně překlady zase různých kratších forem povídek, primárně z kritického realismu nebo z realismu vietnamské povídky, nebo nějaký kratší román, případně budovatelská poezie, případně pohádky, které jsou vlastně politicky takové nekontroverzní. Ale dá se říct, že vlastně nějaké jako větší dílo vietnamistické tady prostě nevznikalo. Jo? První nějaké větší dějiny Vietnamu jsou vlastně dějiny Vietnamu až z pera Lucie Hlavaté a kolektivu, které vyšly, teďka si nejsem jistá, kde vyšlo první vydání, ale až tuším, to je rok 2000 něco. A vlastně my tady nějakou, tím nechci říct hodnotnou, ale prostě nějakou velkou práci, která by se týkala Vietnamu, nějakou vědeckou práci, nějaké vědecké bádání v podstatě nemáme.
Pan docent Vaciljev potom napsal knihu Za dědictvím starých větů, ale vzhledem k tomu, že jemu bylo z politických důvodů potom znemožněno publikovat a působit v akademii, tak vlastně ta kniha, ačkoliv sice byla napsaná, ale vyšla až zase prostě, myslím, že zase až v roce 90. letech. Takže na tom taky se vlastně dá i trochu ilustrovat to, jak a proč vlastně byla vietnamistika založena. Jo? Bylo to prostě pragmatické rozhodnutí vychovat si nějaké odborníky na oblast, která je zájmem Československa. A potřebujeme lidi, kteří budou schopni tlumočit, kteří budou znát to prostředí, kteří tam budou jezdit na stáže a prostě budou se schopni v tom prostředí orientovat. Jo? Takže většina těch absolventů, kteří pokud se nějakým způsobem věnovali Vietnamu, tak často právě buď tady působili na vietnamistice, tam učili, občas přeložili nějaké povídky nebo pověsti, pohádky, básně a tak dále. A vlastně věnovali se primárně tlumočení, případně práce na zastupitelském úřadě a tak dále. Jo? Takže vlastně vidíme, že zase nějaká jako vědecká činnost, nějaké vědecké bádání příliš nekvetlo v tehdejší vietnamistice. Jo? A potom pardon, máme ty proměny vietnamské menšiny. A to je zase taková zajímavá paralela s tím, jaký byl pohled na Vietnamce tehdy, právě v rámci toho komunistického Československa a jak se potom změnil po roce 90. Je důležité si uvědomit, že ta migrace, která vlastně proudila do předrevolučního Československa, byla státem organizovaná a byla prostě časově omezená. Ti lidé sem přijížděli za nějakým účelem na nějakou dobu a všichni se měli sebrat a odjet zpátky. Jo? To, že tady někteří ti lidé zůstali, to v podstatě nebylo v plánu. A byl to pro ně velký problém. Například smíšená manželství nebyla vítána. Byl to velký problém v případě, že nějaká Vietnamka otěhotněla s vietnamským nějakým studentem nebo učněm nebo prostě pracovníkem, tak byla poslána zpátky do Vietnamu. Jo? Takže vlastně ta migrace byla opravdu státem organizovaná, ti lidé se měli přijet, buď tady vystudovat, nebo se něco vyučit, mít tady nějakou praxi, pokud se něco vyučili, a potom odjet a budovat vlast, která byla prostě v troskách, zpátky ve Vietnamu. Oproti tomu migrace po 90., vlastně po sametové revoluci byla úplně jiná. To už byla vlastně nějaká jako dobrovolná migrace, samozřejmě část těch lidí, kteří měli odjet zpátky, potom neodjeli a zůstali tady. Ale ta migrace vlastně byla taková velice jako individuální, volná, neorganizovaná, dá se říct, že i docela divoká, protože migrační politika nebyla něco, na co by vláda v vlastně po revoluční úplně měla čas myslet a moc se na to nemyslelo, takže to byl celkem velký chaos. Jo. Zároveň, jak říkal Ondra, obraz Vietnamu byl oficiálně utvářený. Prostě existoval tady nějaký narativ oficiální, který nám říkal, jaký ten Vietnam je a jak ho máme vnímat v předrevoluční Československu. To se nám samozřejmě rapidně mění po revoluci. Jo? Já samozřejmě nechci říct, že by tady v předrevoluční Československu nebyl rasismus a nebyla xenofobie. On samozřejmě, jak jsme říkali, nebo jak říkal Ondra, i ten oficiální narativ tomu přispíval, protože tam samozřejmě zase byla ta vlastně jako nějaký ten etos toho pomáhání těm menším bratrům. Když se vezmete, jak je velký Vietnam, kolik tam žilo lidí a kolik žilo lidí v Československu, tak on Vietnam úplně menší nebyl. Jo? Jako ani úplně moc mladší, tak je to takový jako vlastně dost diskutabilní. Takže tam samozřejmě tohleto máme, tu povýšenost nějakou. A takže samozřejmě, že tady rasismus byl, ale byl nějaký skrytý a byl nějaký takový asi trochu přeci jenom spoutaný tím diskurzem, který tady a tím narrativem, který tady vlastně byl oficiálně udávaný. Zatímco v 90. letech nic takového prostě nebylo, protože to byla samozřejmě doba nějakého chaosu a žádný obraz shora, který by nám nějak diktoval to, jak o těch lidech máme přemýšlet, tady nebyl. A dá se říct, že i dneska vlastně, takže ta představa se utvářela nějak svévolně, plus v dnešní době samozřejmě fungují hodně média a tak dále, který nám utváří hodně obraz Vietnamců. Zároveň vlastně nebyl ani v jednom z těch dejme tomu celků předrevolučním a porevolučním Československu prostě nebyl nějaký zájem vytvářet multikulturní prostředí. V tom předrevolučním rozhodně nebyl, protože prostě ta migrace byla dočasná a plánovaná a v tom porevolučním
tam zase na to podle mě v podstatě v prvních 10 letech nikdo jako nemyslel, nebo v prvních letech. Jo. To nás vede k tomu, že vlastně v 90. letech se nám otvírá průchod takové nejspíš nějaké frustraci a rasově otevřenému násilí. To je například dobře popsal Jáchym Topol ve svém eseji v Respektu z roku 90, Řetězy, tyče a nože, kde vlastně je to reportáž právě z prostředí vietnamských, tuším, dělníků, kdy prostě každý den jsou napadáni prostě bandou 16-17 letých skinheadů. Jo. A vlastně se tam tady vzrůstá takový velký, velký rasismus. A zase nějaká nadřazenost, ale trošičku už jiná, už jiného typu. Také se nás sem dostávají třeba filmy ze západu, nejrůznější produkce americká z prostředí vietnamské války, kde ten rasismus je poměrně dost intenzivní a je dost možné, že například je třeba na příkladě těch filmů se mohl utvářet nějaký obraz Vietnamců a nějaká inspirace prostě pro ten společenský rasismus. A zároveň, jakým způsobem se nám vlastně mění vůbec to zobrazování Vietnamců a zároveň se nám mění složení komunity. Máme tady dneska spoustu lidí, nebo už hodně příslušníků té 1,5, té druhé generace, což znamená dětí, kteří přijeli v dětském věku z Vietnamu do České republiky, do Československa, nebo těch, kteří se tady narodili, tak už samozřejmě ta situace je trošičku jiná. A co mně přijde vlastně hrozně zajímavé, je to, že vlastně v současnosti vzrůstá zájem o Vietnam, o vietnamskou kuchyni, o prostě vietnamskou kulturu, primárně teda přes tu kuchyni, ale masivně se tady reprodukují stereotypy. A nedělají to zdaleka jenom nevětnamci a česká média, jo, to jsou i pozitivní, i negativní stereotypy typu všichni Vietnamci jsou strašně pečliví, všichni Vietnamci jsou strašně pracovití, všichni Vietnamci, vietnamské děti mají samé jedničky a jsou nesmírně pracovité a tak dále. Nebo pak ty negativní typu Vietnamci nám snědli bobíka psa a všichni jedí pořád jenom rejži a tak dále a tak dále. Tak a to je vlastně zajímavé, že tyhle ty stereotypy velice často používají mladí Vietnamci. A já teď si nejsem úplně jistá, jestli ty používají proto, protože se chtějí nějakým způsobem zalíbit majoritě, anebo prostě proto, že jsou v nich vychovávaní a přijde jim to normální. Jo? Ale velice často se setkáme s tím, že tady máme například ukázku z knihy vedle toho v tom slajdu Banánové dítě, přičemž Vietnamci si tedy někteří, ne všichni, ale někteří si říkají banáni, protože mají představu, že teda jsou vevnitř bílí, ale zvenku žlutí jako banáni, což jasně, je to nějaká metafora, se kterou se setkáváme na celém světě, i v západě, v Americe a tak dále, v západním světě, ale u nás je opravdu používaná extrémně. A je používaná jako takový marketing, prostě zdůrazňování té odlišnosti a zdůrazňování vlastně těch stereotypů, jo, který máme hrozně často všude možně, například třeba tady v té knize, kde autorka o sobě říká, že je hrozně politicky nekorektní a považuje to za něco, co je vlastně strašně cool. Jo? A vlastně v momentě, kdy třeba člověk ukáže někomu na západě, tak ty lidi jsou z toho šokovaní, protože ono to vlastně jako ono to je prostě v podstatě reprodukce těch stereotypů, které se reprodukují znova a znova a znova a dává se jim nějaká validita. Jo? A vlastně já jsem potom tady chtěla pustit nějakou ukázku, já vám ji potom možná potom třeba spíš pustím, pošlu do chatu. Máme tady třeba banánovou vietnamštinu pro příslušníky druhé generace, kteří už neumí tak dobře vietnamsky. A teďka tam vlastně máte člověka, který jako vlastně zesměšňuje všechny tyhle stereotypy, které o Vietnamcích často existují. Ale zároveň tím, že je prostě zajímavé to, že se na ně neustále ti lidé odkazují, ačkoliv by člověk řekl, že vlastně už to není úplně nutné, jo? Tak je to taková jako zvláštní věc, o které se můžeme potom bavit, co to vlastně znamená a jak to vlastně vzniká. Já sama nevím, myslím si, že by to byl zajímavý výzkum, ale no, to je takováhle zase zajímavá situace u nás. Tím bych asi dneska tuhletu hodinu zakončila a naším cílem vlastně bylo si ukázat, jakým způsobem se vlastně ten vztah proměňuje, ale zároveň i to, že vlastně pořád ten vztah je nějakým způsobem prostě nadřazený. Tak já bych tady asi skončila. Já vám moc děkuju za pozornost.